Sezony Prachatického muzea, ale především na průlomové výstavě, která je věnována dvěma generacím malířů Božků z Vlachova Březně. Chtěl bych především přivítat dvě významné osobnosti, respektive tři, a sice mistra Božků Schotí, dále pak vzácného hosta, který vysvětlí, proč je tato výstava průlomová, a sice pana generálního ředitele Národního muzea z Prahy, doktora Michala Lukeše. Já děkuji panu řediteli Fenstovi, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, dovolte, abych vás pozdravil jménem Národního muzea z Prahy, ale my nejsme jenom pražské, jak je vidět tady v Prachaticích. Pan ředitel použil termín průlomová výstava, no průlomová akce. Já myslím, že nejenom průlomová, ale pro nás velice, velice milá a příjemná. Národní muzeum působí od roku 2006 svojí pobočkou zde, Českým muzeem loutky a cirkusu v Prachaticích. A během té doby jsme zde otevřeli nejenom expozici stálou, ale též jsme zde uspořádali celou řadu výstav z našich sbírek, ať už věnované tématu loutky a cirkusu, nebo i tématům jiných. A snažili jsme se nějakým způsobem přispívat ke kulturnímu životu zde v regionu v Prachaticích. Ale výstava je průlomová v tom, že je to opravdu první výstava, kterou děláme společně s Prachatickým muzeem, které sice je tady jenom pár desítek metrů od našeho muzea, od naší pobočky, ale z různých důvodů se zatím nic takového neuskutečnilo a děje se tak poprvé. A já si myslím, že je to strašně dobře, protože nejde o to, že zde existují na jednom náměstí dvě instituce. Jak už jsem řekl, jde především proto, aby lidé do obou dvou institucí chodili a měli příjemný pocit z toho a užívali si tady kultury, umění nebo všeho, co tady budeme zvláště společně vystavovat. A propojení sil je vždycky, že když propojíme síly, tak je to vždycky lepší, především pro veřejnost, pro kterou tady jsme začínáme, ale doufáme, že nekončíme, že je to vlastně první vlaštovka a že v těch společných akcích, tématech a výstavách, ostatně jsme se bavili o tom, že i muzejní loď ve Prachaticích vlastně bude propojená, budeme pokračovat, ať už v tématech, které nám jsou společné, anebo my rádi připravíme a budeme spolupracovat na výstavě, která bude třeba zde čistě v Prachatickém muzeu, ale samozřejmě veškerou naší pomoc tomu poskytneme. Ale máme tady kurátorku druhou,
z Národního muzea paní doktorku Šaldovou. Já mám velkou radost, že vás můžu přivítat jménem právě Zdeňky Obefalcerové i mým na výstavě, kterou jsme společně dávali dohromady. Domluvili jsme se spolu, že bychom chtěli se podívat na tvorbu malířů Božků z trochu různých pohledů, aby když návštěvník přijde do obou institucí, se mu složil ten celkový obraz dvou opravdu pozoruhodných osobností, jak doufám, sami shledáte. Tudíž tady v Prachatickém muzeu uvidíte tvorbu sakrální, krajiny a portréty. A hlavně Zdena Oberfalzerová nahlíží tvorbu do jakéhosi zákulisí tvorby malířů Božků, protože přibližuje techniky, které používali, ať už to byly šablony, čtverečková síť a uvidíte i další. Takže to je jeden z pohledů. Ten druhý, který uvidíte u nás, se nabízel samozřejmě, protože malíři Božkové přesáhli, řekněme, význam nad region, především díky svým zakázkám pro loutkáře, cirkusy, zábavní podniky a té loutkářské činnosti se věnujeme my, takže v Muzeu České loutky a cirkusu uvidíte opony, dekorace a další záležitosti, které vytvářeli malíři Božkové pro loutkové a ochotnické divadlo. Uvidíte tam i to, čím se přitom inspirovali a samozřejmě uvidíte i, vrátíte se vlastně směr k uvažování, který přišla Zdeňka Oberfalzerová, protože tam na vlastní oči uvidíte, jak tedy probíhala ta práce od inspirace přes konkrétní techniku ke konkrétní oponě. A tu druhou. Let's ride, pick the family down the street, through
Kalamazoo, hey, yabba-dabba-doo time, a-dabba-doo time, we'll never get old time, yabba-doo. Someday, oh, maybe Fred will in the flight. Someday, oh, Kent will stay up for the yabba-doo when you yabba-dabba-doo, yabba-doo, hey, yabba-dabba-doo time, a-dabba-doo time, we'll never get old.